Vítám vás u podcastu Psychologie.cz a ten dnešní bude s Františkem Šustou. Franto, ahoj. Ahoj. A bude na téma trénink psů pohledem trenéra zvířat. Možná na začátek tě ještě malinko představím, než ti předám slovo první otázkou. František Šusta, ten titul, co je před jménem, je RNDR a pokud se nepletu, tak je to doktor přírodních věd. Jo. A jsi členem, nebo byl jsi jako první Čech, dokonce členem ABMA, což je Animal Behavior Management, a to poslední slovo je Allianz, super. Vyhrál si v rámci ní i několik cen a to, co, nebo? Pletu se? Jo, vyhrál. Jo? A to, co asi většina lidí už bude vědět, je to, že si přibližně 10 let fungoval v rámci zoo jako specialista tréninku zvířat, že si vydal 4 knížky nebo si jejich spoluautorem a taky mimochodem máš u nás na webu psychologie.cz teď už 4 webináře, z nich je třeba jeden spolehlivost bez vodítka a druhý kozokurs, který už nás tak hezky přivádí k první otázce. A ta zní tak, že jedna z tvých knížek se jmenuje Neznám druhé zvíře, jako je pes. Tak v čem je ten pes tak moc jiný než ostatní zvířata? Já tohle to opakuju vlastně hodně často na začátku všech možných mých akcí, že psi se z mýho pohledu liší dvěma věcma. První věc, psi jsou nesmírně tolerantní, jsou obrovsky tolerantní na různé naše jako chyby, odchylky od takového toho čistého pozitivního tréninku zvířat, tak jak my jsme zvyklí ho aplikovat, ať už třeba v těch, nebo jak my jsme zvyklí, tak jak jsou zvyklí trenéři nepsích zvířat, ho aplikovat třeba v mořských světech nebo v některých těch zoologických zhradách, kde se tohle to dělá, protože je řada zvířat na světě, i takový, se kterými já jsem pracoval, který, když se třeba při takzvaně jako free shapingu, volným nabízení, když se dvakrát spletou, dvakrát jim to nevyjde, tak po třetí už to neskusí, rovnou po vás flusnou, kopnou nebo vás kousnou. Případně to vzdají. Řada psů tohle to neudělá, prostě se jakoby snaží dál, anebo v tom nejhorším případě odejde, ale málo kdy se stane, že by uprostřed tréninku byl z nějaký frustrace útok toho psa na člověka. Stejně tak. Já třeba v té knížce zdůrazňuji, že pes je snad jediný zvíře na světě, co znám, který si vědomě přijde pro trest. A to dokonce několikrát. Takový ty normální soužití vesnického typu, jakože pes někam utek a člověk ho strašně dořve, aby se vrátil a poté, co se ten pes vrátí po břiše, tak ten člověk ho praští a to se stane moc krát. A ten pes už, když se k tomu člověku plazí, tak už ví, že to přijde, ale stejně přijde, protože ten člověk si to přeje. To je vlastně něco, co jde úplně proti jakýkoliv logice jako tréninku zvířat a posilování toho chování, že to chování jednoznačně potrestáno a přesto on to znova udělá. To je něco, co je na těch psech podle mě jako úžasný, co oni si z toho vztahu k člověku nechají jakoby líbit. Ta veliká tolerance a druhá věc je to, co jsem řekl, ten vlastně hrozně silný vztah s člověkem, který ten trénink psů zase dělá v nějakém směru jakoby těžší, protože on vlastně netrénujete. V okamžiku, kdy někomu radíte se psem, tak mu neradíte, co má, tak neměníte toho psa, vy vlastně měníte celou tu dvojici, protože ten pes reaguje v kontaktu se psychikou toho člověka a tak dál a tak dál. A vždycky je to vlastně jakoby práce se psem i s tím majitelem, což u jiných zvířat moc nebývá, ty bývají hodně nezávislí. Když k tobě takhle někdo přijede na kozokurs trénovat ty kozy, tak co je nejčastější věc, kterou zjistíte, že dělají ty majitelé špatně, nebo špatně, takže jim to ta koza neodpustí a ten pes jim to třeba odpouští při běžném tréninku? Ten kozokurs je postavený na tom, že dopoledne lidi cvičejí kozu, odpoledne cvičejí psa a nikdy tam neděláme nějaký jako životně důležitý záležitosti. Většinou je to opravdu o metodice jakoby tréninku a naučení nějakého cviku. První, z čeho ty lidi bývají překvapený, je, že ty kozy si právě přesně nenechávají líbit, tak, že takový ty věci, jakože byste jí to nechali, že byste jí tu věc nechali dělat třikrát po sobě. Prostě zjišťuje, že na to, obvykle zjišťují, že na toho psa mají hned od začátku velký nároky, že třeba mají moc velký kroky toho takzvaně shapingu. Většinou zjišťují, že si vůbec neuvědomují neúspěchy, které to zvíře má, že třeba nastřádá 4-5 neúspěchů, což u kozy většinou znamená, že už se na ně vykašle. A ještě zase další kategorie bývá, že ten člověk chce až moc, aby to dobře dopadlo. A jak tak strašně moc chce, aby to dobře dopadlo, tak vlastně v tom psovi ubíjí jeho vlastní aktivitu, jeho vlastní zájem, protože on je ten, kdo si na sebe, člověk je tam ten, kdo si na sebe bere tu zodpovědnost, že to dobře dopadne. Kozy většinou jakmile zjistí, že hrozně moc chcete, aby to dobře dopadlo,
tak většinou speciálně koza princezna reaguje tím, že vás donutí, abyste začali dávat úplatky. Ona začne být tak pasivní, že ty lidi začnou dávat hrozně moc a nakonec vlastně dají koze úplně všechno, aniž ona by cokoliv udělala. Jo, že ona to začne jakoby zneužívat. A když vezmeme ještě lamy, který teď máš dvě, myslím, tak jaký je nějaký chování, který třeba ty v tréninku běžně hodně potřebuješ, aby si s ním mohl nějakým způsobem fungovat, který si myslíš, že třeba tolik lidí v tréninku pejsků neučí úplně od začátku? No tak já speciálně řeknu kozy a lamy. A sjednotím to dohromady se všema zvířatama, se kterými já jsem nějakým způsobem pracoval, třeba i v té zoologické. Většinou, když začínáte pracovat s nějakým zvířatem, který není pes, tak a jste opravdu teda profesně trenérem zvířat, tak to, do čeho na začátku většinou investujete energii a snažíte se je, aby on měl něco, čemu já říkám ta nulová pozice, anglicky default behavior. Když nevím, co mám dělat, když chci požádat o odměnu, když chci požádat o pamlsek, když chci něco od člověka, tak než abych dorážel, tak udělám nějakou pozici těla. U psa to většinou u mě třeba bývá předsednutí před toho člověka, může to být i zařazení se k noze pod nohy, jak potřebujete. U těch dalších zvířat to bývá třeba i odejítí na nějakou podložku. Takže u koz jsem hned na začátku učil, že když ta koza neví, co má dělat, tak každá má podložku jiný barvy a automaticky na ní odchází, aby říkala, já chci pokračovat. Tím dosahujete toho, že po vás neleze, neopírá se, nemečí na vás a tak dále, ale že ten trénink se vede v nějakém klidu. To je jednoznačně jak u těch koz, tak u těch lam, tak u těch zvířat, se kterýma jsem dělal. Ty lamy ještě mají jednu zvláštnost, tam ještě já používám druhou podložku, speciálně u lamáka Bebeho, na kterou on chodí v okamžiku, kdy mě má plný zuby. Takže se tam chodí vypnout. V mých knížkách v té modré to popisuju jako, znamená, jako Sančova paleta, prostě vypínač. Mám toho dost, vypínám se. To je zase něco, co lidi u psů dost často nedělají a to je důvod, proč potom ty psi mají hromadu různých takových těch únikových strategií, jak se různě drbou, začichávají se a podobně uprostřed tréninku. Neměl možnost, jak říct, že už je toho moc. Jsem rád, že jsi novou pozici zmínil, nenápadně jsem se tě snažil k ní jako tak dostat. Zmíníme ještě jednou, proč je dobrý to převést i do toho tréninku pejsků, nebo tréninku, možná spíš vlastně jako životu se psem. Protože v okamžiku, kdy tuto novou pozici naučíte v rámci tréninku jako informaci, já chci něco dělat, já jsem připravený, tak potom do života se vám to přenáší v podstatě jako když malý dítě říká prosím. Já tohleto rád přirovnávám přesně k výchově dětí, jakoby vždycky nejdřív malý dítě křičí, že něco chce. Když ho pak naučíte říkat prosím, pak se dostanete do té fáze, kdy on má vždycky chci, jak se říká, prosím. Ale vychovaný to dítě bude až okamžiku, kdy něco uvidí a řekne prosím. Jo? Tedy, že mu nebudete napovídat. A proč vlastně to prosím učíme? No prostě proto, aby jako neřval, aby nebyl agresivní, aby to neměl jako ty malý batolata, který něco chtějí, křičej a když to nedostanou, tak sami sebe přestresují, až se úplně rozpláčou. Když se naučí v klidu říkat prosím, tak tím sám sebe nepřestresuje a u toho psa je to stejný. Jestliže budete mít psa, který na vás doráží a štěká, protože něco chce, tak on dokáže sám sebe jenom tou touhou po něčem prostě psychicky vydeptat. Jestliže máte psa, který si před váma v klidu sedne, aby vyjádřil, že něco chce, tak on se tím prostě nezdeptá a je to určitá záruka klidný komunikace a obecně hrozně jako důležitý prvek v komunikaci i v normálním soužití. Jak tu novou pozici u toho pejska podpořit tak, aby ji nabízel častěji? Tam je vždycky u každé takovéhle věci, u každého takovéhle komunikačního prvku je nějaká fáze učení a potom je nějaká fáze zobecnění. Vždycky lidem zdůrazňuju, že pokud chci něco naučit, nesmím ho to učit ve vysokém stresu, musím jít na nějaký nižší stres a na nějakou normální prostě jako provozní projev toho psa. Takže já to většinou učím tak, že je to s pamlskama. Nesmí to být pamlsky nějaký extrémní, ze kterých by se zbláznil. Musí to být pamlsky, nad kterými je schopný přemýšlet, protože ono, ta nulová pozice je vlastně docela náročná na přemýšlení. No a řekněme, že by to bylo předsednutí před člověkem. Já mu to předsednutí možná buď to dám na povel, nebo ho do toho navedu nějakou pozicí toho pamlsku a několikrát ho v tom odměním. Potom třeba jeden pamlsek odhodím, pokud může žrát ze země. Odejde, vezme si ho a protože
teď ho snět a neví, co dál, tak zkusí nabídnout to, co bylo naposledy odměněno. Takže v tu chvíli už začíná říkat prosím bez toho, jak se říká. Jo, začíná to nabízet. Zase odměním jednou, dvakrát, zase odhodím. Dojde si proto, sní, neví, co má dělat, znova to nabídne. V tuhle tu chvíli ten pes neříká, já chci práci. Teď říká jenom, já chci ty pamlsky, co máš v ruce. A je to hrozně jednoduchá věc, když nevím, co mám, když nevím, jak pamlsek získat, tak si prostě sednu. No a poté, co tohle rozumí, prodloužili jsme tam tu výdrž, on si tím je jistý, tak v tu chvíli já to začínám zobecňovat. Takže začínám dělat, že on se posadil a dostane jednoduchý úkol, za který je pamlsek. Beru do ruky hračku, neví, co má, chtěl by jí, místo skákání si sedne, protože to už se naučil s pamlskem. Jdeme na venčení, on by hrozně chtěl, vidí obojek a vodítko, aby je dostal, tak si předsedne. Začínáme to vlastně zobecňovat potom dál, jo, dojdeme k zavřeným dveřím, on by skrz ně chtěl dál, zastavím, on už si to pamatuje z těch předchozích, předsedne. Musel se to ale za ty pamlsky naučit a pak přes věci, které tomu byly podobné, dál zobecňovat, až se dostaneme k takovým strašně jako nepodobným věcem, jako že si třeba pes předsedne před vás při vstupu do dveří, abyste ho pohladili, nebo že třeba si jde před vás předsednout k tomu, abyste ho pustili za jiným psem, který šel okolo. Ale to je něco, co nepochopí od začátku. Musí se na jednoduchým naučit. Mně přijde hrozně fajn tu novou pozici zmiňovat, protože vlastně ten poměr toho, jak je to vlastně jako relativně jednoduchý v tom tréninku nacvičit, tak potom těch situací, kdy to člověk jako použije, je strašně moc a v tom běžném životě se to hodí jako opravdu hodně. Já si myslím, že právě ono je hrozně důležitý v tom životě uvažovat nad tím, jestli on měl šanci si to z toho tréninku zobecnit. Jo? Že jestliže já ho to v tréninku naučím za pamlsky a potom rovnou po tréninku chci, aby on to venku udělal kvůli tomu, že vidí v dálce psa a chce k němu, tak mezi tím je veliká vzdálenost. To není mezi tím jakoby velikánský rozdíl. Je potřeba, aby tam bylo několik dalších věcí, na kterých on zjistí, no jo, vlastně je to stejný. Jaký zvíře ti přijde, že se v tom tréninku nejvíc podobá pejskům tím, jak jednoduše se ti s ním pracuje? Prasátko a liška. Z těch, se kterýma já jsem pracoval. OK, a nejhorší naopak? Jako nejhorší ve smyslu, že to bylo náročný ten trénink. Z těch, se kterýma jsem toho natrénoval jakoby víc? Tapír. Tapír. A prasátko a liška proto, protože to prase je prostě jako chytrý. Jenom na některé věci prostě jako nemá stavěné tělo. Liška je taky strašně chytrá a jenom ona hrozně jakoby řeší prostor proti psovi. Ona furt neustále řeší, jestli má volnou cestu do domečku a jestli nahoru jako je správně, jako jestli všechno vidí v danou chvíli. Vlastně furt řeší bezpečnost. Tapír tam bývá problém, že ona... Ten, se který jsem pracoval já, tak jemu vždycky jako to žrádlo, který jsem mu dával za odměnu, upadlo. A on pak už byl strašně naštvaný. Přitom to pouštěl sám, ale jako prostě, ale pak už se vlastně jakoby tam hrozně jako to kumulovalo, ne že by byl hloupej, nebo tak jako šlo mu to výrazně pomalejc, ale prostě padaly mu ty odměny. A to výrazně kazilo náš vztah. To jsou věci, co člověka nenapadnou, že do tréninku vlastně jako ti pak promluvají docela hodně. No jasně. Nejzajímavější zvíře z tvýho pohledu jako osobního, co tě prostě strašně něčím bavilo, nebo naopak ti přišlo nejexotičtější možná? Tak zatím ještě pořád nemluvíme o psech? Nemluvíme o psech. Já bych neřekl nejexotičtější, ale mě třeba hrozně bavilo, a to klidně řeknu, v zoologické hradě v Lešný, teďka už v rámci jako těch konzultací, tak trénink lenochoda, jo, kdy nás překvapilo, jak ten lenochod v okamžiku, kdy začne trénovat, dokáže zrychlit. Ne, že by byl rychlejší než člověk, ale byl jako výrazně rychlejší než standardní lenochod. A bylo hrozně odtamtud jako vtipný, jak mám na videu natočeno, jak ta chovatelka takhle říká, on je hrozně rychlej, já to nestíhám. Tak to v tomhle tom bylo vtipný. No. Utíkal z záběru. Skvělý jsou vždycky samozřejmě lachtani, nebo jako hrozně mě baví vidry, ale ty jsou strašně rychlí. Vlastně. A máš nějaký trenérský úspěch, kterýho si vážíš v tom tréninku jako nejvíc? Co se ti s nějakým zvířetem povedlo opravdu jako nejvíc natrénovat jako chování, nebo naopak nějaký chování změnit, odstranit? Já už dneska vlastně o některé té své práce ze zoologický nemůžu úplně moc mluvit, protože by to nebylo fér jako vůči bývalým zaměstnavateli. Ale... Tak klidně můžeš zabrousit do toho psího světa. Vůbec jako nevadí, nemusíme to zase rozdělovat. Já to řeknu takhle, já teď ve svém současném životě, kdy už jsem
už jakoby konzultuju soukromně s některými zoologickými, tak já jsem obecně strašně rád za všechny věci, které jsme nacvičovali v zoologické zahradě v Lešní. Protože ty mají o tom i svoje videa na YouTube a tak dále. A tam to není jako úspěch můj, to je úspěch jakoby těch chovatelů, který to dokázali jako nádherně pochopit a udělat. Byly to věci, které vypadaly jako ve skutečnosti jednoduše, ale nejsou, protože máte před sebou zvíře, který jako opravdu je poměrně plachý. Takže takový to vážení opiček, zavírání prasátek, bradavičnatých. Některé ty nácviky, co tam byly s lachtanama nebo chovatelka, co tam pracovala s hyenama, to bylo jako něco, co pro mě bylo hrozně hezký a hrozně fajn. Co se týká psů, tam já mám vždycky obrovskou radost, když se povedou věci nejenom tréninkového typu, jako aby dobře udělal nějaké chování, ale když jsou to takový ty zapeklitý případy psů jakoby někde z útulku po nějakých traumatech, u kterých se vám podaří to, že to zvíře se jakoby opravdu jako trvale pro ten život začíná měnit. Jo? A nebo psi, který nějak špatně chápali svoji roli v tomhle životě, třeba takový ty dvouletý psí kluci, který začínají mít občas pocit, jako že by to měli všechno ohlídat, zajistit a povedlo se vám udělat nějaký manévr, kdy nebo nějakou informaci, kdy on z toho pochopil, že vlastně nemusí. Jo, a teď mi dochází, z čeho já jsem měl fakt obrovskou radost. Teď jsem měl ještě předevčírem tábor se stejnýma lidma jako před rokem. Ten tábor se před rokem jmenoval Strach a agrese. A tenkrát se ty psi vlastně nevešly pohromadě 12 psů na jednu velkou louku. A teď jsme je na konci tábora dostali pohromadě na jednu fotku a normálně v pohodě uvolněný psi sedějí na jedné fotce. Tak to mi dělalo velikou radost, když vidím po tom roce, kam se ty lidi posunuli s tím psem. Super. Ty jsi to i vlastně nakous. Co je teďkon náplní práce trenéra zvířat na volné noze největší? Tak největší náplní v mém případě je pořád ten trénink těch psů s tím, že já dělám hodně i vysílání po internetu, dělám teda s váma, že jo, na psychologii.cz, ale neustále se snažím jako nebejt prostě jenom ten psí trenér, ale převádět to i do toho světa dalšího, proto relativně dost času mi zabírá péče o moje zvířata, kde mám ty kozy, lamy, v současné chvíli lišku, přibude k tomu další liška. Všechny tyhle ty zvířata jsou tu od toho, aby lidi měli tu šanci si to s nima vyzkoušet, aby měli možnost zažít ten obrovský kontrast tohle zvíře a pes. Takže kozy jsou o metodice, lamy už jsou nejenom o metodice, ale i o práci vlastně do určitý míry s nějakou agresí nad potravou, což tam může u té lamy nastat. Liška bude hodně o plachosti, o práci s prostorem a tak dále. Takže vlastně postupně vytvářím nějaký zázemí, který uvidíme, jak moc se rozroste. No, teď si myslím, že jsme tak přesně na té hranici. Aha. Jak přišlo vlastně to rozhodnutí, že teda už nebudeš pracovat jenom se zvířatama v zoo, ale že ten tvůj další směr bude i mezi ty pejsky? To si mě pejskaři prostě našli. To si mě prostě pejskaři našli. Já jsem si myslel, že udělám jednu přednášku a tím to skončí a ono se ukázalo, že jako chtěli další a další. Pravda je, že taková moje doména, co se týká psů, jsou právě takový ty psy, který se nepovažují úplně za cvičitelný, nebo spíš jako s německým ovčákem se nějak moc často nepotkám. Jo, většinou, za co já jsem šťastný, jsou takový ty japonský plemena, různí chrti, naháči a podobně. To je něco, s čím já si teda rozumím obrovsky, protože tam si vždycky představím tu lišku a jde to. Jo, jo. Teď jsi přesně vyjmenoval podle mě úplně stejně pejsky, který jsem v tréninku německého ovčáka nebo retrievera, který ještě jako neměl vlastně nikdy a šiby a chrti a podobně, tak ty jsou teď jako jednoznačně jako vedou. No. Máš někoho, kdo tebe hodně ovlivnil v tréninku, od koho se z toho jako nejvíc naučil a teď už ať už v té psí části, anebo ze začátku i v té části jiný zvířecí? Tak ono je v té zvířecí, tam to byly na začátku ty opravdu jako učitele, u kterých já jsem byl třeba i v Americe na stáži. To jsou jména, které tady asi jako lidi ani neznají, protože to jsou jména hlavně od papoušků, od volně létajících ptáků, jako Steve Martin, to je stejný jméno jako ten bělovlasej komik, ale není to on. Steve Martin, Martin Wouter Stellart. Od toho Woutera speciálně jsem se toho naučil strašně moc. Ty věci, které já jsem nějak pojmenoval do těch knížek, tak Wouter dělal tak nějak jako automaticky, neříkal, jak se to jmenuje, ale prostě bylo úžasný ho pozorovat.
psí části. No, no, potom ještě v té jako nepsí části, ještě furt jako Gabby Harris a potom na u teoretické úrovni Susan Friedman, Ken Ramirez a podobně. V těch psích já se hrozně moc učím jako od těch jednotlivých lidí, kteří přijmou ty praktické lekce, protože lidi často mají nějaké jako hrozně zajímavé vychytávky. A já teda musím říct, že jako v Čechách ten, od koho bych se rád okoukal co nejvíc, a ještě jsem to neudělal, protože jsem na to ještě neměl čas a chystám se na to a furt to nestíhám, tak hrozně mě jako hrozně mě bavila Lenka Blachová. To ještě, když jsem jezdil do Ostravy, tak to dělat přednášky, tak už tak to mě bavilo moc. Jinak je řada dalších lidí tady v Čechách, který když jsem viděl trénovat, tak měl jako spoustu zajímavých vychytávek, a to by byl poměrně dlouhý seznam. To, co Lenka vidí v té komunikaci, mi taky přijde jako neuvěřitelný. No. Paráda. Čím víc pejsků nějakým způsobem trénuješ a vidíš víc těch majitelů, máš pocit, že se obecně dá říct, že psům spíš rozumíme nebo spíš nerozumíme? Já si myslím, že my těm psům obecně my lidi, kdo se tím zabýváme, tak těm psům jako čím dál víc rozumíme. To je dobrý. Problém je, že my jim čím dál míň toho o sobě říkáme. To mně přijde špatný. Jak to myslím? My se učíme číst hromady signálů, konejšivých signálů, signálů, kterými ty psy komunikují. To, čemu jakoby se ještě nedávno vůbec nevěnovala pozornost, tomu se dneska věnuje pozornost obrovská, a právě díky práci všech těch i lidí, kteří to učí, tyhle ty signály, tak se ta povědomí obrovsky rozšiřuje, což je skvělý. Přijde mi, že někdy ale jakoby v rámci právě prosazování těch pozitivních metod, tak v zájmu toho, aby jsme toho psa neomezili, tak už jakoby začíná přes dobře ho pozorujeme, dáváme mu nějaký signály o tom, co může udělat zachování, ale zapomínáme mu říct informace o nás. Jako třeba já tu věc vidím a je mi to fuk. Já tu věc vidím a jsem z ní klidnej. Tohohle člověka jsem pozval já. Tahle ta věc je moje. Jo? Já bych si přál, abys. Jo? Tady my dokážeme hrozně moc jako ve výuce, ale přijde mi, že občas výchova, tak jak kdybychom se jí báli aplikovat. Přitom výchova nemusí být to něco zlýho, že smíkáte psa po zemi. Výchova je vlastně mluvení o sobě. A přijde mi, že v tomhle smyslu občas některý lidi v zájmu toho, aby tomu psovi neublížili, tak se jakoby vlastně bojí o sobě promluvit. Jak by podle tebe měl vypadat takový ideální den z pohledu toho, jak by měl člověk s pejskem fungovat? Co by v něm nemělo chybět? Neměl by v tom určitě chybět čas na psa, jak v té akci, tak v tom odpočinku. Mm-hmm. Protože pokud ten pes je s tebou jenom v té akci, tak on si potom s tebou nedokáže odpočinout. Já teda musím říct, že určitě se to bude strašně lišit podle náplně toho člověka, že jo, podle denní náplně. Ale já si teda za sebe vzpomínám, že pro mě třeba jako opravdu ideální den člověka se psem bylo, když se mnou Rozárka chodívala do práce. No. Protože vlastně protože jsme spolu strávili poměrně hodně času prostě jenom sezením někde v dopravních prostředkách a mezi tím bylo zasazeno několik tréninků nebo nějakých vystoupení, ale vlastně mnohem víc času jsme spolu prostě žili. A když tuhle možnost ten člověk má, tak mi to přijde super. A z hlediska toho tréninku, vyloženě toho tréninku, kde s tím pejskem prostě nějaký chování nacvičujeme, tak jak moc by to mělo v tom každém dni opravdu za tebe jako bejt? Kolik času, myslím? Takhle, to, aby se pes naučil nějaký chování, to je zájem toho člověka. Zájem toho psa je, aby byla nějaká aktivita. Takže teď jde o to, jako, co je v tu chvíli podle mě jako primární. Jestliže chci učit nějaké chování, tak i se zvířatama v zoologické zahradě jsme mývali zásadu, že pokud ho učím, tak by to nemělo být méně než 3x v týdnu, aby si to jako v té hlavě pamatoval. V zimě jsme měli jako 2x v týdnu jako udržovačku. Ale není nutné, aby to bylo každý den. Když ten trénink v dobrým skončí a on, opravdu to bylo fajn a on si to pamatoval, tak si myslím, že tam klidně může člověk jakoby vynechat. To je ale na to, abych ho něco naučil. Pokud je to ale na to, aby on se vyžil, aby on se vybil, tak je to podle dispozice jednotlivého plemene. A jsou prostě zvířata, které to potřebují několikrát denně. Jo. A jsou zvířata, které si klidně odpočinou několik dnů. No. A zároveň pak možná umět to, co ho člověk vlastně naučí, jako převádět do toho celého dne. Do toho celého dne, do toho života, do toho společného života, kdy
teď už to není o pamlskách, teď je to o nás dvou a mít vlastně jakoby mít na to čas a uvědomit si to, že tamhle jsme to ve výuce naučili a teď v tom životě se snažím mu to nějak vysvětlit, že to platí i tady. To, co platilo o pamlskách, platí i o otevření dveří. Například. Super. Tak já ještě zmíním, že několik Frantových kurzů, jako Kozokurs, Spolehlivost bez vodítka nebo Vodítko jako nápověda, najdete i u nás na webu psychologie.cz, teda psychologie s někým i. A pro další podcasty, typy z tréninku a tak dále nás můžete sledovat na Instagramu, na Facebooku nebo třeba na YouTube. Franto, moc děkuji, že jsi se s námi podělil. A děkuji i vám, že nás posloucháte a mějte se krásně. Ahoj.